nedotočeného dvojitého backflipu. Ale také moc dobře ví, jaký to je pocit, který mu zapraví tělo, když se to povede. Přátelé, vidíte, že se připravují rampy už na oba dva zbylé skoky dohromady. A Scott Murray se pomodlil, má za sebou mentální přípravu a jde do toho. Tak jsem nesmírně zvědavý a napnutý, stejně asi jako všichni diváci tady v O2 aréně, jak to Scott Murray zvládne. Nikdy neskoušený ani netrénovaný skok autem. Máme teďka takovou mezeru, to jste asi pochopili, doufám. A samozřejmě, možná ještě napíše několika kamarádům na to, co se chystá, nebo bude čekat na hovor, až ho dotočí. Ale ještě je potřeba podotknout, že po tomhle tom triku se chystá potom ten skok osobním automobilem. Tohle to ještě není úplný vrchol, ale je to něco, co tady nikdy předtím nebylo. Jmenuje se Scott Murray, není úplně průměrný FMX rider, zraje s věkem, tam, kde většina třicátníků tlačí kočárky, posílá mašinu na krev. Je to druhý člověk Scott v historii, který na líně právě skočil double backflip. Motorku. Držíme mu palce, v průběhu let ho několikrát zopakoval a vystoužil se Scott Murray jde na další opakování dvojitého backflipu a už přijíždí do arény. Teď si připraví atmosféru, teď si připraví publikum pro svůj velký kousek a lidé vstávají ze sedaček. Všichni moc dobře vědí, k jakému momentu se tady schyluje, čeho mohou být svědky. Druhý pokus skončil opět strašlivým pádem. Mariho Krajan Regency tam přišel ještě s posledními slovy, s posledním povzbuzením. Tak to je napětí. Máte připravený foťáky? Poslední pohled na rampu, po které se Scott Murray vrhne. A bude se snažit dvakrát otočit svou motorku ve vzduchu. Scott Murray, poslední chvilky před dvojitým backflipem, prvním na gladiátorských hrách v České republice. Jedná se o moment, který se rozhodně zapíše nesmazatelně do historie tohoto podniku. I freestyle motocrossu vůbec přece zas tak často vidění není. Vidíme se, Mary může do toho nejde hned po hlavě. Chce si být naprosto jistý tím, kde všechno je, jak to vypadá. Jak je to připravené. Celá O2 arena ve stoje v tichosti sleduje přípravu Scotta Murraye se zatajeným dechem. Tak tohle to je příprava velkého dramatu. Velkého jeviště pro velký výkon. To ticho prolomil velký a až huronský aplaus. Desátého listopadu bylo Marimu kulatých 35. Scott Murray děkuje tomu nahoře za to, že
tohle to zvládnu, ale na to má velký podíl i on. Ohromná odvaha. To je prostě frajer jako hrom. Historický úspěch pro freestyle motocross, historický kousek. Poprvé jsme viděli dvojitý backflip otočený úspěšně na Gladiátorských hrách v Praze. Tak to je vrchol, jak má být. Matěj Česák tam přichází s gratulací. Také Libor Podmol. Tohle to je prostě něco neuvěřitelného. Tohle to byla paráda s velkým P. No teda vidět tu motorku otočit se vzhůru nohama dvakrát, to je opravdu mrazivé, to je, pojďme si to spočítat, jedna a druhá a na kola a úspěšně. Wow. Tak tohle to se neochodí. Ukaž nám to ještě jednou na tý kostce, to je neuvěřitelný, neuvěřitelný. Čtyři lidé tohle to zvládli a Scott Murray je jedním z nich a opakuje to. Opravdu mimořádný zážitek. Scott Murray, mistr double backflip po pádu v Ostravě v roce 2009, tady vystoupal na vrchol své slávy. Velká gratulace, Scotte, super. Scott Murray a Pilník, ještě jednou potlesk pro oba pány, ale pro Scotta o trochu víc v chvíli. OK, OK. Tohle to uvidíme určitě možná. Mám pocit, zítra se dívejte na dobu. Myslím si, že Borec nakonec je jasný, i když dneska bude mít ještě konkurenta, a to z Česka. Takže Scott Murray se postaral o jeden z vrcholů dnešního programu a vůbec celého toho 12-letého působení. Každý rok tady se posouvá laťka o něco nahoru. Ale to, co tady ukázal Scott Murray, to skutečně nemá obdoby. No ale nekončíme, protože za chvilinku Marek Rejman skočí s osobním automobilem Fiat Punto z rampy. Trik, který nemá vyzkoušený, tím pádem je to trik, který se ještě nikdy neukázal, je to další poprvé tohoto dnešního večera. Tady už je. Je úplně ta nejslabší verze. Na tu rampu má, na té rampě má po každé straně asi tak 10 cm. Sériový litr. Nic se na něm neměnilo, kromě. Je to prostě auto, které si normálně můžete koupit. Je to, není to nic upraveného. A ten skok není vyzkoušený. Tohle je prostě něco, o čem neví nikdo, jak dopadne. Ani Marek Rejman za volantem, muž, který freestyle motocross do Čech přivedl, který stojí za touto událostí a který teď chce zakončit skokem, který prostě vůbec nekoresponduje s touto akcí. Je to na čtyřech kolech, je to v osobním automobilu. Tak vypadá to, že samozřejmě je nejdůležitější naštelovat si ten nájezd na rampu, protože to je chyba, která už se neodpustí, která může být svým způsobem osudová. Rampa je pohodně moc vysoká, všichni si dělali zkou kaskadérských výkonů. Nemají tam ani plastovskou, mají tam skleněný sko, nevyměněný. Viděl jsem vaši matrinu. A diváci znovu vstávají a chtějí na ten okamžik vidět co nejlépe. Francouzek, který takhle skákal přes ty jumpy, ale musíme říct potaz to, že tohle jsou normální smrtelníci z masa kostí.
Nejsou to, ano, nejsou to profesionální závodníci. Je to jako, kdyby si kdokoliv z vás chtěl sednout za volant a skočit tady ten několikametrový skok. Nikdo to ještě neskoušel, je tohle světová premiéra. Doufejme, že dopadne dobře. Marek Rejman za volantem, Zdeněk Musek jako spolujezdec a Sergio Jakubiak Punto. Na ložku. Takže hladké přistání, dámy a pánové. Vítejte v Praze, přejeme vám příjemný pobyt vašeho pobytu nebo cestu do vaší cílové destinace. Tak tohle to bylo znovu vystřelení do trošičku jiných rozměrů. Po desítkách až stovkách backflipů. Po těch stovkách motorek, které tady v Praze létaly vzduchem, jsme teď viděli i úspěšný polet osobního automobilu v prvním pokusu a v prvním úspěšném pokusu v historii. Jestliže se má končit v nejlepším, tak si myslím, že se to pořadat film téhleté akce opravdu povedlo. Já strašně moc děkuju všem, co tady nás 12 let podporovali a tohle jsem si schoval. Jsem rád, že jste někdo toho se mnou šel, protože bez toho se do toho nese. Tak to mami sorry platí pro můj mámu a zároveň i pro babičku. Já bych chtěl ještě jednu věc udělat. To byla prostě štílenost prvního kalibru. To ať se mě pánové nezlobí. To jste vy, kluci. Ani jsme ho nerozbili. Já bych chtěl Petra Kuchaře sem nahoru. Co k tomu dodat? Tohle to prostě nemá obdoby. No a otcové zakladatele tohoto podniku, Marek Rejman a Petr Kuchař. Bez něj bychom tady dneska všichni nebyli a sluší se a já hrozně rád mu za všech 12 let strašně děkuju a vám za to, že jste byli nejlepší publikum na světě. To tedy byl závěr, jak se patří a 12-leté působení téhleté freestyle motocrossové exibice skončilo ve velkém stylu, pořadatelé se ale za stávajících ekonomických podmínek rozhodli nepokračovat v tomto seriálu. Každopádně to, co jsme dnes viděli, to bylo opravdu znovu mimořádné, znovu to ukázalo, kam se tenhle ten sport dokáže posouvat. Viděli jsme řadu neuvěřitelných triků, některé poprvé v historii, takže doufám, že ve vás tenhle ten zážitek dozní a že se třeba ještě někdy freestyle motocrossem v Praze uvidíme. Mějte se fajn.